Upozornění. V tomto pořadu můžete očekávat ostřejší výrazy až vulgarizmy. Tak s tím v předstihu počítejte. Následující pořad si dělá prdel z politiků, protože oni si dělají prdel z nás. Jak v mládí, tak i ve stáří může sledování pořadu vyvolat nepředvídatelné reakce. Konzultujte se svým urologem, proktologem nebo ornitologem. Nejdůležitější z tohoto týdne. Máme pro vás přehled zpráv. Andrej hledá ministra. Víme, co řekl slávista Kůdela. A marihuana v taxíku. Sponzorem dnešního dílu je Černý fond poslanců Horní komory parlamentu a Bílý fond Dolní komory parlamentu. Vítejte, Česko. Ano, čekali jste dlouho. Ano, víme, že se vám stýskalo, ale nebojte, jsme zpátky. První pravdivé zprávy v této svobodné zemi a možná i v televizi. Ještě ostřejší, ještě drsnější a ještě vtipnější. Ale hlavně, velké díky televizi Seznam. Good job! A dnes začneme pěkně z domova. V souvislosti s morálním i fyzickým opotřebením ministrů současné vlády se vládní náborové středisko odhodlalo k netradiční kampani. Nejvhodnějšího kandidáta vyberou sami diváci v přímé volbě formou televizní reality show Andrej hledá ministra. Podle tiskové agentury Interfax se tedy máme na co těšit. Naše pravdivé zprávy jako první totiž zjistili, že na režisérské kolečkové křeslo jmenoval sám sebe ostřílený matador z branže Rudy Miloš. Mezi prvními přihlášenými adepty jsou tak známá jména jako například Jiří Kájínek, Petr Kramný nebo nehynoucí a genderově vyvažující Dáda Dvědeci Červeného Patrasová. Na koho Miloš v konečném rozstřelu ukáže hůlkou, ten musí jít z kola ven a zhasnout. Vítěz bude moci přeskočit současného ministra zdravotnictví ve známém hornickém rituálu Skok přes kůži. Ze sportu. Slávista Kůdela si asi nedávno zřejmě ani neuvědomil, na jaký průser si kluk svou větičkou zadělal. Podle etické komise u šéfa si nezahraje 10 utkání za přiblížení ke hráči Glasgow Rangers Cavary a pošeptání tajemné věty do jeho ouška. Pravdivé zprávy za použití dešifrovacího a odposlouchávacího zařízení zapůjčeného od izraelské tajné služby Mossad jako jediné totiž zjistili, co vlastně skutečně Kůdela Kamarovi řekl. Podařilo se nám totiž zjistit, že doslovný přepis té věty je, cituji, tvoje žena mi řekla, že ho mám většího. No, uznejte sami, taková lež. Ostatně sám šéf Slávie, Jarda Tvrďák, se po přeměření kontrolního vzorku Kamarovi rektálně omluvil. A vzhůru do sauny. Náš jinak skvělý legendární herec a kabarát Jiří Langmajer opět objevil kouzlo sociálních sítí a srdíčka na Instači se jen hrnou. Bohužel už nám klučina neukazuje svého mega kolibříka. Bohužel, dámy. Vojín Kouba bude totiž točit na podzim svůj další film Líbáš jako tchýně a musí tak na plátně vypadat opravdu skvěle. A tak se Jirka rozhodl pravidelně napařovat v sauně a na žhavý rošt si místo máty nebo levandule asi dává něco silnějšího. Až bych se chtěl dokonce zeptat, co to vlastně kluk bere. Konec konců posuďte sami. Moje samo, řekni mi. Vidíš do budoucnosti. Jistě. Dobrá. Řekni mi, až koncem října poletíme do Tajska s Rudou Havlíkem točit film. Budu už vypadat jako Matthew McConaughey. Zatím Jirkovi přejeme pevné zdraví a Jirko, fakt už to nehůl. A něco ze světa. Taxislužba Uber podle šokující zprávy serveru THC News bude od příštího roku kromě pasažérů po městech rozvážet také marihuanu. Fakt nekecám. Čestné poslanecké.
Mariánka prostě musí být legální i u nás jako jediný zdroj legrace, aniž by u toho člověk musel plakat. A Uber to vymyslel opravdu geniálně. Když jste zhulení, tak v posledním záchvěvu rozumu si říkáte ty vole, Uber! A v tu chvíli je tady auto s dalším matrošem a svět je fakt hned krásnější. A to je z dnešních pravdivých zpráv už opravdu vše, přátelé. Děkujeme za vaši pozornost a opět příští týden v 18 hodin tady na televizi Seznam se budeme fakt těšit. Tak nezlobte, jinak budou pravdivé zprávy i v létě. Držte se, Česko! Krása, dneska ti kluci z toho Uberu tady byli brzo, že? Za 500, za 15 minut, výborný. Tak pojď, ukažte kuku. Ty krávo! Tak víš co, pravdivé zprávy, jako musí mít dobrý kouř, jo? To musí být jako, to musí být hlad. Já mám normálně hlad, ty krávo. Je zátopek, zátopek, viděli jste, zátopek. Jsme se viděli v Helsinkách, že jo? No jo, Helsinky, jak to tam běžel, ty krávo. No tak to je síla, ty krávo. Je sloníček. Žirafa. Králíček, ahoj králíčko. Co to je za šmečko? Pane bože, kdo to přivez, kluci? Kdo to přivez, to je strašný materiál. Kde já vlastně jsem? Kde já jsem? Pojďme se seznámit. Seznám. Já jsem Michal, ahoj.